pořád s tím. Milé děti, hezky se postavte, udělejte si pohodlí a já vám teď povím pohádku. Zalivatelo horami, zalivatelo lesy, byl vlastní paloučík a na tom paloučku se objevila tajemná krabice. Thank you.
přeci ty promy prostudujte, protože všichni máte určitě hudební vzdělání. Hrajete perfektně na hoce, na klavír, na živé. A my se napomínám poznám ještě ostatní děti. Poprosíme. Sluníčka, ještě dozadu. Zajíci, máš jít dozadu. Písničce mají dopředu, vrátku dozadu. Thank you.
končí. Počkejte 5-10 minut, aby jsme je mohli připravit, aby jsme se tam všichni nebrali. Děkuji.